Brainrot, mega velký event o Fonku a koukej se na to, kyďáku, tady jde zrovna Los Tralala-Litos. To je super, to musíme koupit, ale bych pockal, jestli to jsou nějaký upgrade jste. Jako jo, a dneska je tady jenom kyďák a Mia, protože ostatní už spí, protože ten update je až ve 23 večer, to je strašně pozdě, že jo, Mia? Ty jsi mě propodil, ty jsi mi volal, že event. Jako jo, Mio, protože ten event podle mě bude stát za to. Žádná mutace, kyďáku, bohužel, ale wow! Stop, to bude Mateo, nebo nevím, co to je ani, Mateo. To je Mateo event, Co se teď děje teďka? Mio sami to dneska neskutečně rozjíždí. On už tady psal nahoru zprávu, že za chvilku bude update. A podle líků, co byly na Discordu, tak tu bude nějaký Neymar update kdy, nebo tak něco. Neymar je nejlepší let pod malu. Je ty bouchala. Mia, co děláš? Sami, admin Steel Brainrot a majitel píše, pojďme začít s Mateo eventem. Jako já jsem už koupil server štěstí, můžu to ještě koupit, ať je to mnohem víc vybuštěný. OK, boom. Ať nám padají dobrý věci, ale zatím nic dobrýho. On co, nějaký Litualos Mateos. Počkat, když podržíte Matea a budete stát na sobě. Máme Matea, bouchávat Matea. Počkej. Mateo, Filip Mateo. On nám ho poslal, tak počkej, potřebujeme jedno nebo dva? Vypadá to jako, že jednoho. Počkej, já mám Matea. Máš Matea, tady máš dvě Matea. Počkejte, tak mám ho vzít a jdeme to vyzkoušet, jenom beru já. Nevíte, kolik jich bude potřeba? To neříkal, ne? To zkusíme jednoho, bude stát na sobě. Říkal Mateo, ne Mateos. Jakože já vezmu Matea, ty Matea a ono to půjde, tak já ho vezmu a pojď to zkusit. Tady máš vzít Matea a mám stát na tobě, ve celkovýho. Tak si vem Matea, kydá, stoupni si na mě. Jeden video stačí, ne? Tak počkej, vyskoč na mě. To nic nedělá. Now? Co teď? On píše, že něco se děje nyní. Jak já jsem hrozně unavený. Jak já v tenhle čas už normálně spím ve 23:00, ale kvůli eventu jsem si dal budík. Tady tohle to je pro všechny Brazilce a i pro všechny ostatní. Tohle bude prostě Brazilian Funk event. To je taková ta hustá hudba. Tady je brazilská vlajka. Co to je? To je úplně šílený, co teď děje? To je funk party. To je funk party. Dva editu. Můj bože, já úplně miluju funk. Jak tancuju? A bylo edit, já. Kdy čum jak tancuju. Teď jakýkoliv Brainrot to hitne, tak dostane brazilský trail. To chci, koukněte se, jak tancuju. To taky OP Brainrota. Počkat, co jsem tak slyšel, aby tady měly být ty nový Brainroti, ale v indexu zatím žádní nejsou. Jak vidíme toho Matea, jak se Los Mateos. Jako můžeme to jít vyzkoušet, tak já nevím. Mio, vem si jedno Matea ty, anebo ty, kde si vem Matea a já je dám prostě na sebe, soubneme si na sebe, dva, třeba to bude fungovat. Tak já si dám vzít ta dvě Matea. Já nemám místa, musíte vzít kit. OK, kyďáku, tak proto běž. A on teď aktivoval mnohem větší server štěstí. Jak vypadá ten Brazilian event, nebo spíš ten Brazilian efekt. To je prostě brazilský efekt a zatím tady nevidím žádného Brainrota, co by to měl. Já mám místa, musím plodat, já musím to naplnit, to bejsku, co to začalo. On se totiž ten majitel, Steel Brainrot, jmenuje Brazilian Spider. On asi z Brazílie, že? Jak já si myslím, že jo, tohle bude šílený. Tak počkej, zbězil, jestli měl místa. Tak pojď, kyďáku, stoupnem si na sebe. A jestli to bude fungovat, tak to bude mega cool, že budeme mít nějakýho Mateo s brazilským efektem. Jo, ty to mega rozjíždíš. Jo, to je to fakt super, já miluju funk. Kyde, pojď na mě. To nic nedělá, ne? Já nevím, jak to myslel sami. Možná to přijde až po tomhle eventu, jako nic to nedělá. No tak co koukám na to, jak se má dělat, a mě bouchny. Počkej, já se jenom položím jsem svýho Matea a bouchnu tě. On se ptá, jestli je to W event. Wow, tralala. Mám ho vzít, nebo ne? Mám mutace, tohle celkem tlapta bych poskal na lepší, já chci jaký síklity dneska. On se ptá, jestli by to měl pustit znovu a spavnout i nějaký Brainrot, to by bylo docela cool, kdyby to udělal. To by rozhodně měl, já chci nějakýho Brainrota, kada s tím Brazilian trailem, nebo nějak. No s tou brazilskou mutací, tohle Taco Tuesday. Takové play. Další tralala. Tentokrát gold. Počkat. On bude brazilský Taco Bellu. Já nic nevidím. Funk! Počkej, budem tancovat crab event, nebo funk dance. Já doufám, že funk je lepší. Ale mu to trefilo. Já pro svýho traileru bych upgradeoval, počkám si na tohle. Počkej, Mio, možná to vyjde, ale vypadá to, že ne. Ono to asi netrefí. Ne? Že by? Teď, ne. Jak je úplně miluji Brazilian funk. To je ta nejlepší hudba, třeba Tung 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 Sahur funk, nebo Bombardino Krokodilo funk. Brainrot rád.
To je nějaký novej, ne? Jo, doufám, že dostanete na upgrade. Urubiny flamenguiny pro každého. Mám ho koupit pro jistotu, když ho můžu prodat. No, počkej se chvíli, no nevypadá to. Jako možná tam bude mutace, ale... Vebla. Tohle se prý spavnuje jenom, když je ten event. To je asi nějaký brazilský pták, nebo já nevím. To je jako kalkul. Wow, tak to vypadá hodně hustě. Když to má ten brazilský efekt, tak to klasuje má všude brazilský vlajky. Nechci nějakého brazilského brainrota, to je pan nějaký dobrý. Jako tohle je neskutečná jízda. Tady to fakt žije. Razity, Los Mateo, jak si to dělá? Bejlovko, taky blok. Já to půjdu hned otevřít, já to vezmu a pak to otevřem, kyďáku. Počkej, ne, to mele, to mluví ještě tako. Jako to je, to by nedošlo, ale když je to ten brazilky, tak to je nejdůležitější. Počkej, krab. On to má brazilská, neplavná. A to nemůžete otevřít, to musíte pod schodech 15 minut, nebo jak dlouho. Nedá se to skipnout za Robuxy. Nedá. Hlavně to neplodej. Já musíme počkat ještě, tak počkáme. A to je brazilská mutace. What? On jsem dal bubblegum machine, přitom to už tady dávno nebyla, dokonce ji rovnou ji aktivoval. Jako dneska sami neskutečně jede. No vůbec nestíhám, ten hodně unavený, ale ten spok mě úplně postavil na nohy. Já už jsem dávno chtěl jít zpátky, ne, jako je 23 hodin večer. Počkejte, duha. Já jsem šla spát v 9 a teď jsem probudil. Mio, já vím, že jsem ti volal, já jsem volal všem, ale ostatním prostě spí a nechápu. Horník spí, Riley spí, Trospy spí, Venda spí, to je hrozný, nebo Venda možná šla někam na party. Vy jste šla někam na party s klukama a Trospy jsem doma brečí. Jako to dává smysl, Mio. Koukejte se, kolik je zajímavých eventů. Nakoukali, prosím, nakoukali s libou, prosím. Kdy, jestli spadne Dragon Kaneoli, tak ten se dá prodat tak ze 1 miliardu Robuxů, jako jestli spadne, tak by to bylo super. Teď na 5 jo, tak když spavne nějaký psej klita, jsem slyšel. OK, já napíšu W, já chci Dragona Kanelo. Jak jestli teď spavne Dragon Kaneoli, tak požádám ji o svatbu. Co to je? Co to je? Nekupuj. Oh, můj bože, to je... Bubblegum nevyšla. Nekupuj, pozad, nekupuj vůbec. Já vím, kyďáku, až na konci. Třeba tam bude tako, prosím. Tako. Něco bude, je to Lejdo, Blejlodgod. Tako, ne, o kousek. Tohle lové olkali, nic zatím. Glitch by mohl být, glitch, něco. Tohle z toho máš místo. Já mám, kyďáku, já to koupím. Tak nic. Já se jdu podívat, kolik mám místa, jdu si to prohlídnout, to je nějaký nový Brainrot God. Třeba po cestě na zpátek to něco chytne. Počkej, nechytlo to něco? Ne, škoda, já jsem doufal, že to něco chytne. Olkalelo, dali do něj. Tak, já si sklidním prachy a podívám se, co to je vůbec za secret, nebo spíš za Brainrot God. Každopádně se mi to mega rozjíždí. Já to mám šílený, mám prostě lednou goda, Blejlodgoda. No, mohu mít ty nějaký ty mutace, slabota. Jako jo, mohu mít nějakou mutaci, jo, ale podle mě to není zas tak špatný. My už máme 2 nový Brainroty. Urubiny flamenguiny a potom tady tohle, tralalita, tralala. To je holko, tralala, ona má takovou mašli, počkat. On se ptá, jestli někomu nechybí koncert. A jestli bude mít Los Mateo na střídeva, tak co dělá, snad to bude mít. Jako jo, no, ale počkat. On se ptá, jestli někomu chybí koncert, anebo on. Jo, sami mě chybí, ale já napíšu sami. On je můj kámoš, my jsme ve friendech na Robloxu. Tak a tady dá nějakého svěklita. Uvidíme. Ok. Ale on minule lhal, říkal, že už nebude spavlovat lavaka, se tu letá, dneska ven začal ze spavlavaku. Jako to máš pravdu, kyďáku. On tady píše varování. Jestli máš nějakou epilepsii, nebo že seš nějak jako citlivej na blikání, tak se nemáš dívat, to já nejsem, já miluji edit. Je to tak šílený, nebo co? No, asi je to fakt jako mega crazy edit a je tam hrozně moc efektů, já nevím. Už to začíná. Zabila jste ten pong a to je taky dobrý. Ty tung koncert! To padlo, ne? Nebo to je písnička, jestli co padlo, nebo je to písnička. To je tung. To je písnička. Tung koncert mám mega rád. Koukni, jak to rozjíždí. Můj bože. Myslíš za dneska oslavu 10 bilionů, nebo to bylo jenom jednou? Jako to bylo minule, podle mě bylo mít brzo oslavu 20 bilionů. To je mega cool! Tohle mě pouštěl Venda, že to pouštěl jenom v klubu. Cože, Mia? To je mega dobrá hudba. Jo, že tohle pouštěl v klubu. Představte si banku, která vám ušetří starosti s roamingem díky okamžitým a
To je fakt dobrý, bombardino, tralala, pa, já se radši koupím rychlost. To byl super, takhle tanci se slovem. Au, kyďáku, proč je mlátíš? Já si chci koupit, kde to mám? Kde mám zrychlovač? Tady? Mám zrychlovač a tenhle koncert je úplně šílený. Bombardino, krokodilo, tripy, tropy. Z minulé z koncertu něco máme Brazílii, nevím co, nemáme za event, ale máme všechny, bazloty nemáme. Koukej se, tam je tralalero, tralala a vedle toho šimpanziny bananiny. Šimpanziny, banany, wá. Šimpanziny, bananiny, wá. On tam píše, že miluje své fanoušky, já jsem jeho velký fanoušek, já miluju tuhle hru. Teda se získata Gatýňa, ta nájonka, ten hodně chtěl, nikdy nepadne, to chodí na každý event. A on píše, že tohle je jeho oblíbený brazilský event, nebo že tohle je jeho nový oblíbený event a že to ten brazilský. Tu. Tady prostě oba dva nalas, to by bylo pořádně šílený. Jako to by bylo spojení funku a tung koncertu. A tohle je docela šílený, jako tenhle event se mi fakt líbí. Jak byli uši, stojte na hlas. My jdeme si spolu zatancovat, pojď sem. Tak jo, jak se dělá? Tak, už tancuju, vidíš? To je fakt super, ty je někde v klubu. My tancujeme spolu. Mateo, netancete tam. Co, kyďáku? Počkej, a by potřebujeme dva, nebo co? On píše, že máme všichni zkusit nový rituál. Nový Mateo, nový sloby, asi dva Mateo na sobě, nebo ať to vysvětlí. Jako jo, sami napiš tam, jak se ten nový rituál s Matem dělá. Já koupím to Mateo, zkusme to spolu. OK, Mio, jako tady by se hrozně moc líbilo Horinkovi, škoda, že ten dědek spí. No, ona si nezíte doktorovi myslí, tak se spát brzo. On se ptá, jestli jsme všichni ready. Jasně, že jsme ready na to Mata, kámo. Už ho posílá. Ještě nemáme žádný mutanty s tou čepičkou, Mateo. Mateo, Golden! Za ty Mateo, co může padnout. Baboga Messi jediná, no tak dnes to bych byla asi hned. No, tak ho mám ho vzít já, nebo vezmete někdo z vás? Já vezmu, zkusme to spolu. OK, Mio, tak se dej do bejska, zkusíme 3 na sebe, ale počkat, týmuj s 3 přáteli, podržte Mata a vyskočte na sebe, počkej, takže musí být celkem 4 nebo 3 stačí. Asi 3, jestli ho chápu, tak jsme bude mít ale Matea. Počkej, teď prý bude něco spamovat. Já mám Matea, vy máte taky Matea, ne? Zilafa Celeste, ne? Počkejte. Funk! To jsou ty Zilafy Celeste. Funk! A jo, ne Funk. Zilafy Celeste nebelem, ne? A ten Mateo Zilafa Celeste, nemáš nějakou tlapnou Zilafu Celeste. To je Brazilian Funk, nemáš já co? Já ji koupím, kdy mám jít už teď? Baby, no, jo, počkej, ne, no, ne, jedno. Já už jsem jí vzali Brazilian, což je hustý, počkej, Lucky Block. Jenom Lucky Block. Kdyby nebyla Mateo, tak to jako nebylo, ale tohle bylo berope. Tak zkusíme ty 3 Matej na sebe, a jestli to nevíde. Já bych poslal z tohle skonci. OK, tak počkáme, pokud děláme Mato event. Jestli budu potřebovat 4, tak já můžu připojit jeden účet z mobilu. A ty tam máš Matea? Jako když tak zkusíme ještě jedno získat, já nevím, možná ta Mata mám. Napiš samemu. Jako můžu mu napíšu, sami, kámo, pošli Matea. On mi dal jako admina, takže on by ho mohl poslat, ale bohužel admina nemám na ty eventy. To by ty měl na admina, ty pane pořádný věc, jak si Dragona Kaneolio. Kdybych teď spadnul třeba 100 dragonů Kaneole, tak spadnou Roblox serveru, protože by to bylo mega náročný. To by bylo super, by se moc nezlobil. Nemáš místo, ne? Doufal. Půjdu se radši podívat, ale mega hustě tancuju. Podle Tukana ve 3. patře, Tukan ve 3. patře je jednoznačný sel. Já to prodám, ale i tak bych se potřeboval něčeho zbavit. Tady mám, počkej. Umy od Indindu, na u mne nevím co. Mám prodat u Dindinduna, ten je trapnej. Tak ty máš jiné, ty nemáš normálního, ty máš nájonka je to od Indinduna. Tak já ho dám, já nevím, co mám tam, budu mít jenom jedno místo, což je docela málo. Tukana prodej. Já prodám to Urbíny Frank. Ne, ten je novej. Co? Tak já ho nebudu prodávat. Ten je novej, ty novej, ty jste prodat, poslouchej. Někdo řekl Spideríny. Máš místo, Belé, no počkej. No já můžu vzít když tak. Tak počkejte, já si dám něco nahoru, to. Jako mám zlatýho Mata, to mám na event. Wow, ono poslal, tohle to je jakoby podle toho majitele, Steel Brainrot. Počkej, bouchal, nebylo. Jasně to neberu, kyďáku, vemte si ho někdo z vás. Ten je tvůj, ne, nebo... No tak já se klidně vezmu, kolik stojí? Mio stojí, já nevím, 100 milionů. Tak na to mám naštěstí. Já tak ho pak kup, ale vypadá, že tam nepadne žádná mutace. Třeba ještě padne ty hvězdy padají, nebo glitch, něco.
Vypadá to, že tam asi fakt nic nepadne. On čte náš chat. Kokofanto elefanto padl, to je trapný, to nebudu brát. Tak nic mi, tak si to kup a já napíšu sami rozjeď to, brácho. Jsme La Grande Brazil. Dokázal Matea, jdu pro Matea, přijde pro Matea. OK, já jdu, Mio, taky běž pro Mata, jdeme to vyzkoušet tady, Sigma boy. Tadyhle got lucky block, místo, to má být místo, já budu místo. Máš kde? To mám prodat. Tukan je taplej. Tak jo, tak to prodej a pak pojďte rychle vyzkoušet ten event. Já myslím, že možná budou potřebovat 4, kdo ví. Normální, to já nevidím, losujte. Začíná další party. Ne, to je crab event, to je crab dance, ne? Já to nemůžu koupit, já nevím, nemůžu to koupit, mám místo, nic nevyplatí se to prodávat. Tak jo, tak pojďte zkusit Mato event, zbavíme se aspoň 3 brainrotů. To potřebuje, co spadlo? No, teď není nic dobrýho, kyďáku. Tak já už běžím za váma. OK, my běž pro toho Matea, půjdem na to. Já si stoupnu sem, počkej. Píše tam, že je čas na crab dance. No, tak to nás nebude ovlivňovat. What, to se seká, jemu se sekají servery. Tady jste, co máme dělat, stát na sobě? Jo, pojď na mě a nakydám, jo. Počkej, stačí 3, co je? My tancujeme! Já nemůžu vyskočit. Jako jo, je to docela těžký. Tak počkej, běž pro mě, ty já půjdu na tebe, pojď. Keď se divně hýbe. Počkat, jsme na sobě, nic to nedělá. Počkat! O můj bože, co jsme to právě udělali? My jsme první v České republice, kdo udělal Mato event, podle mě. No tak co to, byl ty Los Matos, jak psal. Já je koupím až na konci, já tam mám místo. Kandy mu ty máme Los Matos, máš místo, ne? Máš jedno místo, vás počkáme. Mám, počkám až na konec, tak tohle je hustý. Máme jednu mutaci. Wow, to je mega cute, to jsou horníkovi děti. Ale pro ně vypadají hodníkovi děti, ale já neznám hodníkovi děti. Jako vypadají fakt mega hustě, au. Bombaldílo, je tam i bombaldílo. Počkej, já jsem na zemi. Já doufám, že mě něco neodpálí úplně na konci, když buď tady radši se mnou. Já jsem tady připravený na taky místo od Mata. Klapa, něco. Já to koupím. Belem, bel to. Mám to koupit? Mám to. Máme Los Matos, Secreta, můj bože. Užij si doručení zdarma s členstvím v Alza Plus na alza.cz. Bože! Co padne tako, nebo to je to kedy. Krab? Nevyšlo, to je mega cute, haha. To jako máme 2 místa, já a ty má zadní, ne? Já mám možná jedno místo, počkej, já tady mám ten lucky block, tak ho pak otevřu. A můžu když tak prodat toho novýho tukana, kdybych potřeboval, to je podle mě docela na nic. Tyhle se nepodá to tuka nahoře, tam máš jste místo. Počkej, kde mám místo nahoře? Ne, nahoře jsem už prodal to tukana, nemám, jo, nahoře mám jedno místo, OK. Co jsi prodal, kam šel ten Mateo? Ten Los Mato, ten šel místo toho Matáky jde. A jo vlastně, já jsem hloupej, dobrý, jak máme místo. Jako jde mega cute, to je ten nejrostomilejší brainrot. Je už v indexu vůbec? On možná ještě sami neaktualizoval index, ne, není tady. Podle jste nebudou indexy, já si stejný fond. Jak já bych chtěl taky ještě funk event a hlavně doufám, že ukáže toho novýho. Secreta, co přidal, prý by to měl být nějaký fotbalový secret. No, to bude Neymar, já si Neymara. Já jsem to slyšel, že to bude Neymar, ale kdo ví? To by byl super, kdyby nám dal zadarmo Neymara. Jako to by bylo hodně super, Mio, to máš pravdu. Já si udělám místo dole a uvidíme, co tam bude dát, ten event je crazy. Já si musím koupit ty bejsky, co prodávat. Tak, já to půjdu dát někam sem. Jako kdybys nevěděl, co prodat, tak mi řekni, já vůbec nevím. Pozná, kolik let, nebo ne, to bylo lenzo, ale nepotřebuješ místo, ne, jestli bych to nechal. Teď nepotřebuju, uvidíme, co tam bude pádat. Tohle mega party, puhu. Ono je 10 bilionů, ne, to jako odpaluje. To není 10 bilionů, to vypadá jinak. A to jsou lachejtle, jako normální lachejtle. To je firework. On nám děkuje za 15 milionů. Jako minulý týden v pátek byl 10 milionů event. A teď je 15 milionů event. On napsal, že nás všechny miluje, že jsme nejlepší. Tak mi dej nejmála ty nové. Já jsem celkem unavená. Co je další koncert? My oba další koncert, jdeme to rozjet, teď není čas na to spát, OK? Já jsem unavený, tak to je intenzivní. Jako kyďák, je to mega šílený. On zase varuje, že tam bude hodně blikání. Jako mě tohleto blikání hrozně dodá energie a vždycky začnu úplně šílet. Proto máš nulovou pozornost.
čas. Tenhle ten event bude naprosto šílený. Jdeme na to, jdeme na to, jdeme na to. Tak musím poslouchat, jestli nepadne něco dobrého za Bladelot. OK, on píše, že se to bude lagovat, protože to bude mega spamovat. On bude dávat strašně moc brainotu nebo eventu. A na jaký dobrý, prosím, sami. Možná bude ta kočka. Jedem! To by bylo super. To by bylo moje, milé kočičky. Zase další eventy skoro. Já mega tancu. Žirafa Celeste. Pošli tam Neymara. Brazilský máme, koncert máme, podle mě to není potřeba. Pošli tam Neymara, kámo. Já se konečně na nějakou horší Celeste, ale asi nechci. On tam bude podle mě Neymar, prosím. Teď jenom koncert. On píše, že udělá mnohem víc věcí, mnohem víc eventů, že prý může crashnout Roblox. To nevadí, já si nejsem klid, prosím, sami. Já napíšu rozděť to, kámo, ještě víc. No, nebo napíšu zase to, dvojité. Jo, přesně tak, on umí podle mě česky i brazilsky i anglicky. Já to co mega hustě. To je pak super koncert, nebo největší koncert, který jsem v životě byl. Já mám mnohem radši Brainrot koncert, ten Brazilian funk. Mně se asi taky víc líbí ten funk, ale je takový nudnej, ten funk je takový pořádnej. Právě ten funk je fakt jízda. Co tam pošlo teď sami? Nic nepadá, to máme dvakrát stylkrát tlak, nebo kolikrát tlak a stejně nic. Počkej, on napíše, vy všichni si stěžujete, když spavnuju lavaky a pak se na ně ptáte, nebo pak je chcete znova. Tady je prej lavaka pro každýho, kdo jí chce. Kolik máme lavák, abych to přiuznul, a na pole chybě jste jedna lavaka. No já tady na tomhle účtu, kde nemám ani jednu. Nemám jedno. No, mám taky jedno, to máme dvě, to bude mít tři, a to bude ještě jedna, styly, plus a jeden. Tak mám si ji vzít, nebo kdo ji vezme, já potřebuji místa, mám jenom jedno. Já se jí klidně vezme, se počkám, co není trapné. Jo, mi třeba tam padne nějaká mutace nebo nějaký trail. Kde je lavaka, kde je levaka? Tako, ne, je tam Nyan Cat, ale tako tam není. Nyan Cat je mega dobrá, ale chtěla bych kraba. Jo, ten Nyan je podle mě jedna z nejlepších mutací, co existuje, ale nevím. Třeba ti to tam padne ještě něco dalšího, ten krab, nebo tak to by bylo hustý, kdyby měla ruce. No, v každém případě si stejně půjde do Fields, ať nám padne ten nejdražší Fields Brainrot. OK, on tady píše, OK lidi, já bych měl spavnovat tyhle ty brainoty jenom během tako eventu. Pro každého, kdo nepřišel na tako úterý. Já jsem na tako úterý nebyl. Já jsem nevěděl, že je takovou telí, prosím, sami. To je jakoby úterý, kde je tenhle tako event a co jako spavne. Chcete vidět cool brainoty, co jsem přidal pro úterý? Jo, to mě zajímá, jaký brainoty přidal pro úterý, kámo? Máme dvě místa, teďka, potřebuje další kleta, to bude dělat. Co to je? What? Co to bylo? Dobrý, moucha, máš mít nějaký epický. Nebyl to, počkej, dosty. Ty pitako! Tak to chci. Co tam bude? Glitch asi nebude, nejsou eventy, to může vzít. Počkej, nemůže tam být glitch? Ne, to tam nemůže být. Teď to můžu vzít, ne? Teď to červený, ne, asi ne. Tak nic, hádám, tako není. Tak má to vzít kyďáku. Asi jo, abych to vzal. Já ještě počkám kousek, já to koupím. OK, kupuju. Tady nic není, nejsou eventy. Co to je za brainrot, ten je mega hustej. Ty pitako. To vypadá mega dobře, to je prostě prasátko v taku. Haha, to vypadá fakt úplně jako já. A tam jsem přišel, když jsem nešel v úterý a mohl asi v úterý. Tady pane rosta miloučky, celý ty bouchalku. Jako jo, je mega cute, ale... další fong. Jo, fakt. Počkejte, můžu otevřít už ten Lucky Block, otevřu ten Lucky Block. Brazilian Lucky Block, prosím ta brambora. Na tom netlakno, ne. Ne! On je celkem slabý, ale je to brazilský. Jako jo, nemám to prodat, kde? Ulobiny slabé hodiny, jeden jste. Já už nemám místo, tak co mám dělat, já potřebuji něco prodat, nemám prodat toho novýho brainrot, prodám, ten je trapnej. Ne, trapnej má synaci, trapnej ten za turbo nahoře, ten má víc sklad, tohle prodaj, ten za turbo 3000. OK, tak já ho prodám, bohužel Trenzo Turbo 3000 musím tě prodat. A já si vezmu to, brainrot glaceka půjde, doufám, pojď brazilský, diamantový. To už jednou mám, kyďáku, to už jednou mám. Bubblegum. Nejde, Co? Jak to se není? Nešel do bubblegumu. Já se jí přesunu třeba tyhle ty krokodýle nahoru. Tak, a teď mám dole místo na nový brainoty, co padnou. Jako tohle fakt neskutečná
jízda. To se možná i vyplatilo být hůru takhle pozdě. Nelo, se něco taková do svého ulubiny flamenguiny. Třeba tam padne nějaká mutace nebo nějaký trail kyďáku, ale vypadá to, že ne. Na to nesnáším, na to nesnáším. Ty jsi takový tlejli. Jde klídek. Nebo další Mateo. Jako ten Mateo bude podle mě za chvilinku, uvidíme. Teď co bude dělat, já taky už nemám místo. A napravím balerinu, lololo. Balerinu lololo, jako to je docela trapná. Zajímá mě, co nám tam sami pošle dál. Každopádně ten event je mega cool, ale já chci vidět toho novýho secreta, o kterém jsem viděl na Discordu, co vypadá jako prostě takový tučňák a zároveň fotbalista a je fakt čílanej. Kávu milujeme všichni. Někdo ji miluje ledovou, někdo zas horkou a krémovou. To jsi taky nejmala. Neymar Pingvino, Pingvino Neymarino, Neymarito, pingvito, něco takovýho. Pingvito Neymarito. Co ploda, ty byla ploda. Tung, pitos. Asi jo. Tady padl tenhle Dion Trail, ale jenom na tady toho trapního brainota. Saur, kideču, pa. Hej, co to je? Co? To byl jaký červený strom, nebo co to bylo? Jaký červený strom, o čem to mluvíš? On není balvy, ten můj není balvy. Já mám duoby, já jsem ho našel na zemi, že je hustý. Tak si tvůj strom, ty máš lepší strom než já. Že je hustý. Teď zapnej, nemáš, že to je můj strom. Ten strom je fakt mega cool. No, dejte se o stromy, já mám taky dobrý strom. Co děláte? Proč jako mlátíte? Já zmlátím všechny, protože máte trapný stromy. Jo, ty seš trapná, co děláte? Nemlaďte se! Pojď sem. Nemátně, au, tohle tím hrozně daleka. Jako jo, mně přijde, že to nějaký silnější ten strom, každopádně sami. Rozjeď to trošku, on začal trošku polevovat, já u toho usnu, už je fakt pozdě, už je skoro půlnoc, já v tenhle čas normálně spím. Sami, rozjeď to, jsem unavený. No, už to jde půl hodiny, do konečně na to zedek a hraju Roblox. Jako kyďáko, jestli tvoje máma uvidí, že hraješ ve 23:30 Roblox, tak tě asi zabije. No, ale já doknu se event a sami dropne, penguita Neymarita. Já to chci strašně moc. No, zatím nic, sami prosím. On se ptá, jestli jsme si užili tenhle event, to už ten event jako končí. Jestli jednu lavaku. On se ptá, jestli můžeme napsat W do čeho pro velký spam, takže to nekončí. Teď se to teprve rozjede. Napište Mio, napiš V. Jo, taky napíše to, když to tak hrozně chceš. Myslím, to bude ten Neymar, minule to byl Kalkul. Jaké to bude ten Neymar, tak to bude mega cool. Mám dole místo. Mám. To Neymara strašně chci. Ale já si Neymara, to musím říct já, ale má to je ona. Ne, to není to, co myslel podle mě. On myslel něco hustějšího. Nemyslel trálí, to teda už padla. Ne. Dobrý, tak já to bylo. Chci vidět víc Včka, tak já budu zatím psát Včka. V. Pošli tam pingvina, ono mě to píše, že spamuju. Tak to máme dělat, tak prostě tomu nelíbí. Já vůbec nevím, kde, Co nám tam sami pošle? Pošli tam něco legendárního, kámo. OK, začalo tako Tuesday, tako úterý. Dobrý, začal to dobře. On dává všechny eventy, Bombardino Krokodilo event. Já potřebuji větší pejsku, já mám hrozně málo brainratu a i tak jsem plná. Tak to bude co dobrýho. To je ten Lavaka event, ne? Podejte Brazílie nemá, fong. Rainbow event, co dá dál? To je plný, fong. Jo, ještě Fong by to chtěl, Tung koncert tam není. Ještě tady chybí 2. Zombie a fong, chybí zombie. Kolik tam to dává? Glitch? Chybí zombie, co chybí, já nevím, zombie chybí. A ještě Brazilian Fong, tady je úplně skoro celá řada dole, jenom ty eventy, to jsem nikdy v životě neviděl na tolik eventů. Koncert, zombie a fong, jak nevím. Mateo chybí, to je teský hrozně, já neznám ty eventy. On nám píše, že se omlouvá, jestli to laguje, on asi nezačne ten Fong, nebo začne, uvidíme. A potom jako na zakončení, on tam má mega rád fong, tak by mohl dát fong. Jako psal, že to úplně miluje. Já to tady taky miluju, teďka si budu hrát každý den, když to bude takový event. My takhle event tady jenom jednou týdně, vždycky v pátek, když vychází update. Co, proč ten každý den?
Uvidíme. Tady to je mega jízda. Tady si na ty baboha si čeká na ten drop. Kyďáku, teď tady vyšel Lucky Block, ale jenom Brainrot God. Možná tam bude event. Můžu tam mít možná všechny eventy, čumte. Mohla být hodně eventů, takže to možná se vyplatí. Já nemám místo. Já nemám místo. Počkat, co to? Neříkal to něco? Můj bože! Statutino Libertino! Co? Bento, ne, to je další, Bento, máš místo? Teď to ještě neberu, já ještě počkám. No dobrý, že chci já úplně paněkazím. Tohle padalo jenom jeden den, myslím, v roce. Můj bože, má to zatím jenom jednu mutaci. Ať to má víc mutací, prosím. Ne, mě to odpálilo pryč! Můj bože. Já to můžu vzít? Počkej, já to stínu možná. Beru. Mám to. To bylo těsný. To bylo hodně těsný. Mě to úplně zastavilo srdce. Já jsem se bál, že to co jsem slyšel, nestínu? Ne, nic nejde speciálního. On píše, ať si užijeme pátek, že se uvidíme zítra, co? Zítra? Sami ty ještě nekončí, že ne sami, že to nebylo všechno. Vůbec zítra, to zase přijdu. On píše, že děkuje za 15 milionů. To teď jako hraje 15 milionů lidí. To je snad, to je hrozně moc. On píše čau všichni. Ne, on neodchází sami. Konec. Sami, on odešel. Konec, ne, nebo třeba ještě to pustí, prosím. Jako ještě tady chvilku počkáme a uvidíme, já doufám, že ještě nekončí. Nebudu smutná. Dneska budu předstírat, že jsem bezdomová.